Držu. Co? Se ještě určitě nepočítali. Proč S myslíš? nejhorším tankem, vole. Co se sněš ty kriple? Saláme. Přestaňte blokovat tomu. Hekarim nemůže blokovat. Ti rvu se keru do prdele, vole. Vůbec jsem házet sekr na něco takovýho. Pokud jsem vůbec Ne, půjdou. my se nepůjdou. Půjdou. Že pičo. Jirko, seš vidět. Neví, nejsem. Tady nejseš vidět, víš? Vlastně, no. Nejseš. Už mám zpátky, ty. Já bych šel spíš nahoru, ty vole. Jo, jde. Taunt tam. A čekej na energii. No spíš cooldown. 4, 3, 2, Dobrý den. 1. Mluví, že za tu dobu možná už mohli stačit do toho křoví. Blbý je, že se potřebuji vychcat. Oh magie. Já doufám, že sem přiběhne ten Jack, protože ten má flash. Au. Olaf a hry. Má jsem paskan taunt a už to vidím. Asi vzal spíš koule. 51 abilitky, roztomilý. Co? Jdem. Běžte, běžte! To už nechytáme. No co, vole. Negři, vole. Hezký fail, Ondro. Co je? Jsem to ani nestýk. No, jako mě to dá aspoň Powerkou stunu hlavně, jo. Já jsem mi potom hnedka vyhodil exhausta. Ty jsi kokot, ne, ty vole. Já jsem radši nedával, protože jsem věděl, že se toho stane. No protože já ho dávám vždycky, ty vole, ten pošahaný ho dá taky, ty vole. Jako. A já jsem ho dal určitě první. To je těžko, vole. Ne, že jsme ho dávali úplně na stejnou, vole. Ta Ahry smrdí a vzala si potiony. Hráč. Kurva, drhej. Drhej, demente bali. Tady neskočím přes zeď. No hlavně roztomilý se s hlavně, Já jsem to jako potom jo. řekl, ale až když byl u vás. Jo, když už tu mě vekřový, viď? Spíš už na nás koukal, ne, že by backřový, vole. No prostě už jsme ho viděli, no. No já zase nahoru. Au. Ondro, neprovokuj ho. Než ho nemám ani. Já se dám ten. Ola.
No, To je kokot, po strany jo. minioni do píče, ale Dělej přes tady zeď. nemůžu. K drakovi jsem myslel. Ne, A je down. píče, vole. Ale hlavně, ale tohle je prostě skurveně zbytečný jako ty vole. My ti to ještě řekneme, vole, ty tam zůstaneš, omagu. Taky demence, ty vole. Ale hlavně, že furt říkáme, že v rankedech moc chcípáme, ty vole, stejně chcípne prostě. První smrt, vole. No a tady jde prostě o princip, jako jo, úplně zbytečný prostě. Oni jsou v tom křoví určitě. No, není tady. On dal právě true damage na miniona. No je blbý dvě true damage jako. Hmm. Press on. To nezabijím, já nemám boty, já jsem skoro mrtvej. There is no dispute. Já si zabiju jednoho miniona na ty skurvený ty. Pička. Aha. Without a sound. Běžte do něj, omg, víte, že on mě zabije, jako. No. Jo, aha, Ondra tu není. Tam běžte mi ten Jax. No, No, dobrý, a já jdu pro ty boty. Já jdu pro boty. no, už je tady. Without steps. Tak, No, moje levá. The shadows. Jakože mi to hodně jako tam Přetařet. Immediately. Mám multi, no, tak si říkejte. O, kurva. Unworthy. Vypadni od té stekery, ty skurvy mrtko. Jo. máš ultinu. Target marked. No ale jen tak. Tady si to po toho draka. There is no dispute. Asi si jistý, že to vyndáme? Já nemám jediný lifesteal. A vždyť zrovna sice vyndávám, sám sice mám moje lifestyle, ale teď jsme tři. Ale tam máš meč od Ondry. Já můžu tanknout. No, už ho nevidím, jo. Tread carefully. Kam zmizel? So I go. Dole. Ach, vás se nepůjdou, zmizeli všichni tři. As a line. No, Shen, vole. tohle jsem se bál. Že tam budou čekat. Tak jasný jo. Bylo mi to dost jasný, že tam budou tady nás. Find them unworthy. Nejsou nikde, jo, tak bacha. Jo, my jsme backrovi tady, vidíš. Já jsem si zabil toho skurvenýho buffa. Jak chtěl úplně speedovýho. Ale to úplně opná to hekary má prostě. Ale plus 20 a tak je dost. With balanced steps. Ale tam je ta agresivní v tom křoví určitě. Mm, No Jo. tady, jo. No. ne, tady je.
Jax, ty vole, si dělá prdel. Chuj. Press on. Oni tam jdou. Oni nás zabijou. No, jako to... Nemůžu zabít, no. Ondro, tam, ne. Jsem věděl, nejde to, nejde. Skill kill. Ondro, Nech mi. Dva má ulti. Tread carefully. Pojď do něj. Hoď tam aspoň meč. Oj, teď úplně všechno vyházeli na mě, no. A pak už nás mě něčím zabít. No a Jirka měl úplně. Musím to vždycky někdy kousne úplně. Já už 30 fps. No jako já mám 1 kill jako jo, ty vole. Ondra zabil oba dva, viď? Jo no. There is no dispute. A tak aspoň to jste zabili. Aspoň něco. A já jsem neměl ani asisty. So I go. A měli jsme draka ještě, myslím. No a No to je buff. jasný, Super, no. no. Ondro se. Jo, a že tam... No vidíš. Tak A ona on je, jak má zapnul tu dostat ultimu, brutální takže... cooldown. Toho ty pojem gangnout, no, když měl ultimu. Zvýší si. Co je vůbec jeho ultina? Press on. Jak to si na atak a... Dělej Ondro, když běž na ně, dělej. To bylo kopnutí dobrý. Jo. No, oni tam půjdou. No, tak já si pro HPčka No, a, ten, jsou dva jenom. Jan Belta proti A už ultinou, se- jo. Jo. Je, ale jenom jestli do nás půjdou, jo. To je zase mrdání, protože minule jsme ji potřebovali a nebyla, vole. Serna, to. Immediately. A tak za 2 minuty bude drák za minutu. Já se koukne stane rychlostní. Our wills align. A za chybu mi Lucernu, tak jsem mu dává A vád. když tak potom zabij toho nalevo od toho, protože já jsem zabil jenom toho velkýho. No. Takže Odhal, on se asi neresne, jo, co? ne. To já neměl. No, hned mám o hodně víc a... Hned mám o hodně víc a tak s tím přijde. 2 jsou tady u mě. Zabijte ho. Les kontrol mlať ho, no, chvíli. Dodge. A jdou vám tam asi, jo, tak bacha. No vy je prostě zabil. A už je tam Ten drák. Si vám buce. fakt tam jdou, no. No tak my jsme odešli. To jeho pohujdejte hlavně, Ondro. Jirko, pod nahoru. Tak na ně nepůjdou bez Olafa. on Tady je nepůjde Olaf, tohle. piča, vole. There is no dispute. Ale radši to. Bacha tě nebij. Teď to bude být. Dej mě že snad jsi na draka, vole. A zase grip, vole. No tak tam chvíli počkáme, hlavně a Harry a Olaf je tam, No, jdem na ně. rychle. To je jako já mám dceru. To se ani nemusel ultinu. To jsi řekl pozdě. Takhle hlavně jde rychlejš dolů i. Tak jasně. A u mě už jsme 2krát dráč. No jako pod turetem. Ty vole. Jste tam posrat Jo, já mám lidem. heala. No, Jirka na ultinu. Právě. To nevadí, hele. Moje jsou úplně love strašně. Jo, no. Moje to Olaf nic nevydrží, ale jako já taky ne, jo.
Já si pro Sunfaircade. Oj, ale já na nechal mojí push, HPčka jako. tě klidně Zabijem zaštiťuju, ho. ale. With balanced steps. Čuráku. vole. Tak ale To se mě rozhodni, já tě můžu Já ho zabiju zaštiťovat. stunem. Ale já bych ho zabil ten... No já nepůjdu mu potrát, já to tady zkusím oběhnout, jestli není ve A křelu. hlavně Ahry, víš to, tam to Jo. končí. No to seru. Jo, Ty vole, já, vždycky já tak jdu si- radši pryč. prostě. No, Jack. Zabijem zase červeného. Ale oni vůbec nečankují nic. MG. To je fajn. Jax má vardu. No určitě k drakovi. Mám koupit ten Tormail? Jo. No tak koupím ten nový item na ten Magic Tady je Resist. skoro Tormel zbytečný, ty pičo. Kvůli tomu jak má true damage, ty vole. No pravda. Prostě je vždycky úplně rozkala v tím true damage. Jo, no to je prostě úplně OP. Já jedu Tak, to. tak jeho jeď spíš trošku, aby si spíš taky nakládal. Protože jako ten true damage prostě ten jako... Jo, vem, kup si ten nový item. Ten dává i attack damage. Ale tady jsou dva jako jo. Ono ta Ahri má furt 51 ability jako jo. Ale jak když teď to nezvýšil levelem. Jo, nevím. Ten Ondra Zase? tam. Ale i Olaf, jo, tady jo. Find them unworthy. Jde mnou. Já bych je rychle. There is no dispute. Nevidíš. Prostě oni jsou úplně na mě ujetý. A já si Já nás jsem zabil to tady. triplo. A kdo asi tělo. On má tu ultinu skurvenou. Pojď, já zabiju klidně tebe. Ty máš Já speedy mám- ode mě, dělej, teď utíkej. mám tam. Ty máš Ne. speedy ode mě, vidíš. Utíkej. From the shadow. No, tam přesně. No, Jirko čap, Hej, já ti budu nechat ty killy Jo, do prdele. prostě. Ten ještě mě Hej, ale oni vypatlanej. jsou podpitomí. Prostě. Můj vypatlanej prostě. Já žádný nemám, jako já mám 7 asistů, jo. Hej, Ček. to já jedu prostě hned teď Frozen, máme to takový a já tam nikdy. Feeder, No je takové to těžký prostě, ty já s ním feeder, to jo, ty nůbe. feeder, Zase na taky. feeder, Jak cípat, feeder, to jo, ty feeder, cítí. feeder. No a podle mě to slednou. Enforce equilibrium. Já myslím, že Ahri koupila ability. No, to je Ne, taky. ona koupila Catalyst. SS. No, si pojem jít do toho křoví, ty vole. O, nikdo tu není. Za minutu a půl bude drák. Zabijem ho. Ne, odkopni ho, honem. Au, lag. Dá lag. Tak OMFG, ale to mě mrdá, Jirko, budeš muset natáčet ty. No tak Ahri se většinou Protože to trefí, když jsme ve vždycky fightu. Chvilkama se mi to úplně gripne na vteřinu třeba. Proč? Hej, ale co... Ah! Mně taky. Mně taky. To je podle Ale mě mě to krapsem nedělalo. spíš. Tread carefully. Mně to taky dělá. Mě to dělalo vždycky, nevím. On vole. dočnu ty speedy. 730 jsi měl. Hej, ta Ahri, ta je úplně nejvíc love, ty vole. No, tady se to poje i ten Jax, jo. Hej. Hej. No, tak pojď sem. No a ty A ne, nemáš vznikl hrát na pušovat. ranke. Čím víc skillu, tím větší rating. There is
no dispute. No, hlavně tímto, budeme to chvíli fakt hrát, protože potřebujeme vyrovnat trošku kádera, tyjo. Jo, ale opatrně. Propašovat, ale jako takhle. Jo, Aspoň no, ten bude. první turet. Mohli Kolik bys. prostě. Když nám budou utíkat. Oni nemají vůbec zemi, já ho obíhám. Ty vole. Já ho doběhnu. Cípy na ignore. Zase. No, teď říkám, že se mi to vždycky to... No, Tak já jdu vždycky zase na chvíli jungli. On jo. Úplně, Na tak dlouho, jo. Jax, jo, že viděli jste ho tady. Co jak tohle bylo díl? Ještě ten horní ta potom. A navíc golden navíc, za který si něco koupíme. Já byl zatím v každém teamfightu, ty vole, mám nejvíc asistů i killů. Nebo killů máme všichni stejně, no, ale... Máš buď kill, nebo asist na každý kill. To máš přesně 12. Já ne, já jen ten vždycky chtít, no. já jsem... Ty vole, já už ty miniony one-shotuju, vy ne, jo. Oj náhodou. Tak kolik máš atak? 250, já 180. Já pojedu na tu, na Frozen. Já ničím ten turet. Koukej, hele! Tohle bylo pro mě prostě trošku poděl ty dvě ultiny, no. Hlavně moje, já jsem zapnul svoji ultinu štít a ještě Ondrova ultina, no. No a já mám ještě firmu. No, Škoda. skill? Ne, Ty skill, vole. já vždycky dávám takhle, vole, to mám vyčapaný. Já měl ale To je Ondrov 50 vyčapaný. životů, jako jo. To dal trošku dost pozdě. Jo. Ne, to je Jo. na hovno, Aha. když ojbu ten stín najednou prorazí a ani se nestihne dolajstýlovat, jo. No, jako, oni nemají ani jednu výhru totiž.